Pojď. No pojď, pojď honem. No pojď. Ona už je úplně hotová. Pojď. No a jaké záběry bys si jako představoval? Takže nějaké, pojď sem, očuchej. Pojď, očuchej za tady. Vr, vr, vr. Jak? Dobré. No já ještě netočím. Ne? Ne. Říkal jsi, že ti mám říct? No tak... No tak zavolej tu Cindu, ne? Nebo něco? Zánko, pojď za mnou. Zánko, pojď uděláme se scenéry. Nyní, no taky. Pojď, pojď sem. Tam se budeme dívat na strajdu. Pěkně. Na tačku. Aspoň doufám. Dobré. No a tu Cindu ještě, ne? Cindo, pojď sem, pojď. Pojď sem, pojď. Cindo, ke mně, pojď. Ona nemá vodu. Pojď. Leze jak nosorožec. Tak dej to letadlo tak, ať je vidí. Ona se za tebe schovala. Pojď sem. Pojď, Pinduko. Ne, úplně. Úplně, úplně. Nemá vodu, víš? Tak cestu se na té skalu. Tak to by mohlo stačit, ne?